Blázním. Všechno vždycky jenom na mě. Podlaha nevytřená, ale panu faráři je to fuk nebýt. Mně bude tu mít podestýlku jako v chlívě. Ach jo, do toho, abych chystala snídaní, je, už to na mě zase leze. To je den. No, ženeš. Pozdrav pánbůh, teta. Vyspala jste se dobře? Dobře. Co pak já můžu spát? Jestli škytáte, tak zadržte dej. Neraď na to, si moc mladá. A koukej mazat pro mlíko. A nerozlej to. Už běžím. Ráda. Ráda, ráda, ráda. Na mě tohle šmajchlování akorát platí. Pískle jedno. Do všeho se hrne. Ale pořádně je nic. Mě by mama přerazila. A já vím, Františka je přece sirotek. No, já jsem zase vdova. Co z toho? Jak praví písmo. Počkej, stůj. Ukaž to mlíko. No, čteže tak. Jdu pro pana faráře. Vstávejte, pane faráři! Odstup, satane! Já pak je satana! Nedělejte! Jo, to jste vy, Košňálová, dobré jitro. Já jsem měl hrozný sen. Dobře, já jsem zase lekavá důstojnosti, jako kdybyste nevěděl. No tak zadržte dech, Košťálová. A hlavně nemluvte. Dobré jitro, Františko. Hezký den, pane faráři. Tak svoba, máme dneska k snídaní. Ale Františko, ty jsi hotová kouzelnice. Jo. Čarodějka. Tak se na to pomodlíme a dáme se do toho. Požehnej, pane, tyto dary a dej chleba těm, kteří jsou potřební. Vdovám a sirotkům, pane, amen. Matko milosrdenství, o rodovnice naše, kde jsi courala. Jela jsem uklízet u Valouna. Ukaž. A neuhoď nás v pokušení. Tak, tady v omlinářku. Baba tlustá místa zabere za tři. Počkej, boží, mlýny taky melou.
Se soudcem ve městě si jedna ruka. Ale poslední soud, ten vám to spočítá. Svatá Barboro, ty znáš mé srdce. Tvůj Martin od ovcí. A kupec Valoun. Jenže snáze projde velbloud uchem jehly, nežli boháč do království nebeského Hamoune. No, co koukáš? Jaký vypadáš? No, co to bylo, ty přísadná? Na tebe to neplatí, má vina. Má veliká, veliká. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia sancti evangelii secundum Lucam. Holko, in illo tempore, loquente iesua turba, extolent vocem quedam mulier de turba, dixit illi. Beatus venter, qui te portavit, uber fe subsisti. Ad ille dixit, Zdrava, královno. Přinesla jsem ti kytičky. Vřes. Pampelišky ty máš ráda. A sedmi krásky. Víš, jak se jim taky říká? Babička, nebo sirotek, nebo zapomněnky. To je všechno. Tak zdrava z Maria. No tak chlapci, chlapci. Teď mají roupy. Ale kleknout rovně při pozdvihování jde pak, páni ministranti. Důstojný pán má moc dobré srdce. On je moc hodný, to je to. Pane Bohem, pane Bohem. Pane Bohem, chlapci. Jášku vypadnou, jak... Po obědě máte v kupce Valouna. Já vím, Košťálová, je úterý. Děkuju. Ještě něco? Důstojnosti, je nedělejte, že nevíte, o čem mluvím. Když ta holka nevnímá už ani bohoslužbu. Klečí, když se má stát, mlčí, když se má zpívat na oltář panenky, na škube, kde jakou trávu. Tak zase nezačínejte, Košťálová, víte, jak to je. Františka je přece sirotek a o oltář naší milé černé matky boží se stará, jak nejlíp dovede. Taky to přejte ženská, jak se na křesťana sluší. Ukažte tu albu, už to zase máte samej flek, já to přemáchnu. Člověk, aby se ustaral. Marto, Marto, pečliváci, pohleďte na ptactvo nebeské, pravý pán. Ani nesejí, ani nežnou. A lilie polní, hleďte, jak od Boha jsou oděny. Ty to vidíš, svatá Cecílie. Svatá pravda, důstojnost. Duchovním hovorem se jeden tříbí, jak zákon káže. Dejte pokoj, Valoune. Mešní víno. Mešní víno, to je to, co vás sem každé úterý táhne. Raději mi povězte, co je nového ve světě, o čem se mluví ve městě. To si rád poslechnu. Písek přímo ze svaté země. Ale to je pěkné. No počkejte, počkejte. Když se ten písek rozmíchá v májové rose, vyléčí ale i hned každou nemoc. Eh? A to jste viděl? No, tak já sice přímo ne, ale jiní. No. A to není všechno, když nasypete jen pár zrnek toho písku do roztaveného olova, máte ryzí čisté zlato. To jsou věci mezi nebem a zemí. Neříkejte, no, neříkejte. Jistý Španěl to předváděl přímo před kardinály v Římě. Nebo ten zázračný obraz svaté Austreberty, která pere prádlo v potoce. Prý vždycky o
O bílé sobotě pěna na vodě z těch rouch se změní v perly velikosti... velikosti křepelčího vejce. A kde pak mají ten obraz? V kompostele pochopitelně, kde jinde? Konají se k němu poutě kajícníků. To není jako tady něco takového, kde pak? Tak to proto zase prvalo. Ale pro... Já neříkám, my nejsme zrovna střed světa, prosím, ale socha naší milé černé matky Boží. Tu stojnosti. Nic ve zlém, ale kromě toho černého obličeje na ní není vůbec nic zvláštního. A to říkáte mně? Člověče, vždyť vy vůbec nemáte tušení, o čem mluvíte. Ta socha, to je nějaká vzácnost. Ta vaše svatá Austreberta se klidně vedle ní může jít vyspat. Pán Bůh mě netrestuje. A má své starodávné tajemství. A jaké? Nic ve zlém důstojnosti. Ale o tom bych přece já něco musel vědět. Ale já... nemusel, Valoune, nemusel, protože nečtete a neznáte kroniky. A nejste tady 40 let faráře. Vždyť vy jste jistě nikdy ani neslyšel o hromovém kameni, co? Aha. A o černém drahokamu, co nosí na prsou. Aha. Důstojnosti. Já přece znám velice dobře její vedchý plášť. Plášť, ale pod ním, to bych vám ani neměl říkat. Dnes už o její skryté moci skoro nikdo nic neví. A ten kámen má být zázračný. Důstojnosti, no to... To je příliš silné mešní víno i pro mě. Říkáte, zázračný kámen tady u nás. A kdo ho kdy viděl, co? I vy jeden nevěřící, Tomáši. Tak dobrá. Pojďte, já vám to ukážu. No, promiňte. Ale Valoune, je to jen mezi náma, rozumíte? Nikomu ani muk. Spoléněte se důstojnosti. Valoun ví, co je to tajemství. A zázraky, ty já přímo zbožňuju. Tak počkejte, to budete mrkat. Spadl prý před dávnými věky za bouře z nebes. Proto se mu odjakživa říkávalo hromový. A ty zázraky, co to dělá? Inu, to se přesně neví. Zápisy v kronikách uvádějí jen zázračný Mirabilis. Mirabilis. No, nějakou cenu to bude mít. No, pochopitelně nic velkého to nebude. Můžu se na to podívat? Nesáhat, člověče, vždyť to by byla svatokrádež. Toho kamenu se nesmí dotýkat každý. Tak co? Už mi věříte? No, to jsou věci mezi nebem a zemí. Mlčet, Valoune. Mlčet. To je jako zpovědní tajemství. Jako hrob důstojnosti. Tak se na ten úmysl pro jistotu pomodlíme. Svatá pravda důstojnosti. Naposledy, Valentíne. Jak se jmenuje tahle? Máta peprná, už by si to mohl pamatovat. A tahle? To je Dobromysl. A tohle je Levandule. Tak teď ty. I a. Neslupně, Valentíne, co by tomu řekla babička Františka a naše maminka? Pamatuješ si na ní přece? Vždyť jsem tě od ní dostala.
Nepapej to, Valentíne, to není pro tebe. To jsou kytičky pro Černou Matku Boží. Nezlob mě, Valentíne. Tobě natrháme podlak. Ty chceš, maminčinu, písničku? Tak dobře. Ale budeš poslouchat a nebudeš se vrtět. Mlč, nepovídej nikomu, že zlaté bodláčí přináší štěstí do domu. V pichlavém chomáči štěstí do domu. Tak jako zlatá včela med, čekej své spasení, až oslík spase zlatý květ. Hned se svět promění, až spase zlatý květ. Prstínek máme taky po mamince. Ne, ta nepřijde. Tak, opakuj po mně. Máta peprná, dobromysl levandule. No vidíš, když chceš. Narovnej si uši, Valentíne. Dneska je na nebe vzetí Panny Marie. Naše maminka vždycky říkala, velký den paní. Protože to ona má klíče ode všech bran a sama je branou do nebe. Pan farář bude svítit zeleninu a bylinky, aby nás po nich nebolelo bříško. No a my zase dáme Černé Matce kytičky a řekneme jí, no jak jsme se to učili, královno nebes? Ty mě jdeš akorát do rány. Opovaž se ještě jednou dát mi pitomí lupení na škytavku. Já husa hloupá žvejkám babí kořen, jitrocel, kozlík smrdí, toho běhám potom. Ale naše maminka vždy... Ticho! Na to já se moc dobře pamatuju. Taky pěkná bylinářka. Co je to? To je pro Černou Matku. No ta bude celá bez sebe, ale co ten osel, hračky do kostela nepatří? Nechte nás! Nechte nás! Ženská nešťastná, vy jste se zbláznila! A ne ty to vraťte, vy, babo! Co to do vás vyjelo, Košťálová, v takový slavný den? Já vím, já se pak vyspovídám. Má vina má veliká, ale ona si nedá pokoj pro Krista Pána! Neber ten jméno Boží nadarmo! A ty se neboj, dítě. Naší paní tvůj oslík nepohorší, vždyť sám Ježíš jel na oslátku. A dokonce už když se narodil, tak na něj dýchal oslík. A vy se modlete. Královno přesvatá, neslýcháno, že by někdo nadarmo v těžkostech utíkal se k tobě. Ať tu mrachu vezme čas. Celý svět to dosvědčuje, že kdo v tebe důvěřuje, ať to ní praští hrom. Hvězdo naše z nebe se leď. Františko, přidej důstojnému pánovi. Má se užívat a ne nadužívat, milý Valoune. Jak praví písmo. Díky. Když jinak nedáte. Až umeješ nádobí, přijď si provej služku, Františko. Jste hodný, že Františce tu a tam přilepšíte. Ne. Je to hodné, slušné děvče. A má šikovné ruce. To má, to opravdu má. Co by si tomu řekl, Františko, kdyby jsme spolu udělali takový malý obchod? Včera jsem byl nakupovat ve městě a přivezl jsem... Podívej, líbí se ti?
důstojnosti. Pane Valoune, ale já přece nemám peníze. Ale podívejme se na obchodnici. Kdo pak tady mluví o penězích, no, tak... Tak mi za něj dáš třeba tuhle tu tretku, víš to? Ten mám po mamince. Ale člověče, snad byste nechtěl... Ale důstojnosti. Přece rozumíte žertu. No tak si to vem, Františko, a užij si ho ve zdraví. Dobře víme, co je psáno o vdovi a sirotky, pečovat ti budeš. No tak, ber děvče, dokud dávám. Tak poděkuj, Františko. Pán Bůh vám to zaplatí. A svatý Martin dal půl pláště, tak co já bych nedal takový malý šáteček. No dolej, děvče, dolej nám, no. Praská zahrádka, tak... Ať praskne i plůtek, co? Daří se mi dobře. Díky Bohu, daří, tak co bych nerozdával. No, popravdě řečeno, důstojnosti, o tom jsem s vámi chtěl mluvit. Víte, já jsem si myslel, že bych měl jako díku vzdání vykonat nějaký zbožný čin. Právě jste obdaroval Františku. Ale prosím vás, já bych měl takový nápad v důstojnosti, kdybyste s tím souhlasili, víte. Vzpomínáte si na ten černý zázračný kámen naší matky? Já vím, nikomu ani slovo, ale když už je tady taková vzácnost, nemyslíte důstojnosti, že by ta socha měla mít nový plášť? A co ten sokl? A ten černý obličej, co kdybychom ho nechali namalovat? Já bych na to peníze dal důstojnosti. Chce to jen... Co? No, maličkost. Na pár dní bych si tu sochu půjčil domů. Víte, abych mohl všecko potřebné zařídit. Vy byste se vůbec o nic nestaral. Všecko by leželo na mě. No. Až vám ji vrátím důstojnosti, ta bude k nepoznání. Pane faráři, naše černá matka je krásná tak, jak je. Řekněte. Milý Valoune. To je od vás velkorysé. No. Ale socha naší černé matky boží po staletí neopustila svůj oltář. Já vím, zasloužila by si to rozhodně, Já často myslím na to, jak je zapomenutá a nebýt tady Františka. No tak mi svěřte. Teda tu sochu. No. Peněz já dám, co bude zapotřebí. Ozlatíme, omalujeme, necháme vyšít k větší slávě církve a naší farnosti v ní. Příteli, no? Tohle to já si musím v klidu rozmyslet. Váš úmysl je šlechetný, ale je tu ta tradice. A ten... No. Důstojnosti. A to nemusíte mít starost. Za to já ručím. Jak říkám. Musím si to v klidu promyslet. A při nedělním kázání veřejně oznámím váš úmysl. I to, jak jsem se rozhodl s ním naložit, ano? V důstojnosti důvěřuji ve vás a v prozřetelnost boží. Důstojný pane, nedělejte nic s černou matkou boží. Ona nic takového nechce. A ti nechá na pokoji. Františko, jak se to chováš, tohle bych od tebe nečekal. No to mám za ten šátek, tohle. Nechci ho. Nechte si to. Ne, důstojnosti, netrestejte ji. Tak svět odplácí. Mně se to nelíbí, Valentíne. Mám strach o černou matku. Nejdřív chtěl náš prstýnek. A teď tohle. Proč ji chce vlastně měnit? Já tomu vážně nerozumím. A ty taky ne, viď, ty oslíku. Tak to zaspíme. Mlč, nepovídej nikomu, že zlaté podláčí přináší. Kvůli pak to stálo, že si děláte škodu. Já se snad rozškytám.
To nic, Košťálová. Vaše zbožnost je vyhlášená. U vás se člověk aspoň dočká vděku. Vy nejste jako ta schlíva. Tamta? No, tamta. Dal jsem jí šátek zadarmo a ještě byla na mě drzá. To mě nepřekvapuje. Vy mě přece znáte, Košťálová. Na kostel na ten já si potrpím. Představte si to. Nabízím panu faráři peníze na opravu naší milé Matky Boží a ta hadrnice mu to přede mnou rozmlouvá. Ta potvora, taková špatnost. No, kdybyste viděla, jak vyváděla, to jsem si jenom o té suše zmínil. Jo, člověk by skoro řekl, že je posedlá. Pambu, nás netrestej. Bába byla prý striga. No, jsou takové nešťastnice, no. O tom jsou dokonce i knihy. A co její matka? Neví. Jednoho dne prostě zmizela. Ale dět, a to odešla jen tak od dítěte, nebo zemřela. Říkají ledacos, že prý se vypravila. To. Někde prý kvete zlaté bodláčí. Naší štěstí a zdraví tomu, kdo je najde a jednoho dne za rozbřesku utrhne. Taková pověra nekřesťanská. Takže ona taky. Chuděra. No, jsou takové věci mezi nebem a zemí. A jsou i tresty. No, ještě štěstí, že o tom neví jeho eminence. Pan inkvizitor. Cože, vy se znáte s... No tak přímo ne, ale máme ve městě lidi, máme... No tak, jak bych vám to vysvětlil. Víte, co je to svatá aliance? Pan, mě netreste, já jsem jenom obyčejná venkovská, já jsem vdova. Vdova, Košťálová. Když vy mě pomůžete s Černou Matkou Boží, tak já zase... No, rozumíte? No tak... To je aliance. Svatá panenka bude jako nová, já sama se o ní budu starat těma rukama. Takže domluveno. A když všecko dobře dopadne, tak k tomu růženci přibude ještě na šaty. Skoty na šaty, no ne, to je dvakrát za život. Vy přijdete rovnou do nebe. No. Tak to se tam určitě potkáme. Slyšeli jsme v evangeliu, běda vám, boháči, již máte potěšení své. Avšak jsou mezi námi lidé, kteří nehromadí své statky na zemi, kde mol a reskazí, nýbrž skládají své poklady v nebi. A ctihodný Valoun je toho zářným příkladem. Nabízí ze svého k větší slávě naší Černé Matky Boží. Co tedy činit? Odmítnout dar? Nikoli. Zbavit Černou Matku Boží její staleté nedotknutelnosti? Chraň Bůh! Nuže jako pokorný sluha Boží a pastýř tohoto stáda pravím, přijímáme, ctěný Valoune, z díky přijímáme. Avšak peněz, které jste nabídl, použijeme s pomocí Boží ke zhotovení úplně nové sochy. Blahoslavené Panny Marie. Bude stát v blankitném rouchu pošetém perlami. 10 zlatých. Na hlavě korunku z ryzího zlata. 100 zlatých. Pod přečistýma nohama stříbrný srpek luny. 500 zlatých. Já ji zabiju, babu jednu. A tak se stane ozdobou celé naší milé farnosti.
spálil. No jo. Pane Bohem. Ženská bláznivá! Co jste toto mušilenci navykládala? Nic, to jste ona na mou duši, ta vlčice. Kde já bych asi na to sebral peníze, co? Ani těm nahoře se to nelíbí. Osidla satanová. Aby do toho hrom prašil. Valentíne, přestaň se třást. Ta jeskyně se vlčí tlama jenom říká. Zlaté bodláči kvete jenom za bouřky a jenom tady. Maminka nám o tom přece vyprávěla. Jestli nám opravdu ukáže poklad, tak o tom řekneme panu faráři a on dá černé matce taky na nový plášť, aby jí to nebylo líto. Vlčí tlamo! Dej nám zlatou metlu. Nechceme ji pro sebe. No tak buď přece taky trochu chlap, ty osle. Valentíne! Valentínku! Vlčí tlamo, vrať mi oslíka. Pano Maria, pro kytičky, které ti nosím, pomoc. Valentíne? On je můj. Dáš mi ho? Já jsem Františka. A ty? Ty nemluvíš? A proč celá zelená? Ty nevíš. To nevadí. Chceš jít s námi? Tak pojď. Tohle je chléb, chleba. To se kouše. Takhle. Ne, to se nesmí. Chleba je boží dar. Radši se napijeme. Musíš mít žízeň. Víš, co je to žízeň? Valentíne, ukaž zelené, jak se pije. Dobře, když to nejde, tak to nejde. Ukaž sama, co bys ráda. Celý Valentín, jste oba stejní. Kytičky jsou pro černou matku boží. Nebýt jí, nepotkali bychom se. Ty nevíš, kdo to je? Dobře, zítra tě k ní dovedu. Ale až nikdo nebude v kostele. Proč? Ty neznáš lidi. Na, já ji natrhám jinou. Vy dva jste se hledali. Už ho nekrm, nebo mu bude špatně. Pojď, jdeme do kostela. Zelená? Zelená tam tudy ne? Vždy jdeme do kostela. Zelená!
zelená. Ty mě překvapuješ. Tak ty znáš tajnou podzemní chodbu. Ale v kostele jsi nikdy nebyla. To bych tě tu musela vidět. Tohle je oltář. Mají na něm být tři lněná plátna a nejméně dvě hořící svíce. A jsou tu? Jsou! A tohle je kostel. Zelena! Ďáblic! Děkujeme ti, Matko Boží, za všechna dobrodění, která nám prokazuješ. Taky za Valentýnka. A za Zelenu. Je to hodná holka. Amen. Zelená ďáblice. Na mou duši. Skutečná Luciperka. Viděla jsem ji, jako teď vidím vás. Vy myslíte, že je ve spojení s tou... No, nic nemyslím, já to vím. Já to viděla. Mělo to rohy, páchlo to sírou. Oltář? Jo. A velebný pán mě to nechce věřit, že prý jsem usnula a něco se mně zdálo. A já a usnout v kostele. Luciperka zelená. A co, když to nějak souvisí s hromovým kamenem? To určitě, s čím? No, to nic, to nic, to nic. To jsou věci mezi nebem a zemí. Ďábelské kameny, které přinášejí neštěstí. Pohanské modly. Černé. Bohu, trestej. A co, když ta socha vůbec není svatá? No, co, když má... třeba hromový kámen. No, to by byl Elen. A k tomu ta černá tvář? Zelená. A myslím ty sochy. No je to čarodějka. Pamatujete? Krupobytí zrovna na svatou Markétu. Jo, na svatou. Bylo? A na funklé krávy dole na statku. No, no a co ta moje škytavka? To není jen tak. No, to není. Příprava na svátek očišťování Panny Marie. Hromový kámen. Zvaný tož hromnice. Pohanské modly. To jsou věci mezi nebem a zemí. Zelená ďáblice. Ačkoliv Mojžíšovu zákonu nebyla oddána, přece se Panna Maria zákonu podrobila. Pokorou očistíme svá srdce a zažehneme v nich plamen skutečné víry po vzoru Panny Marie. To je kytička pro černou Matku Boží. Na znamení toho právě dnes žehnáme svíce, které budou chránit celý rok před bouří, bleskem, hromobitím. Satan náška. Na Marii nebylo nic nečistého. Ta černá tvář. Kámen. Pán jest jako oheň, který vyčišťuje stříbro. Lidská srdce přetaví jak zlato. Děvče,
ani ne, děkuju. Tobě je zima. Já jsem zvyklá. Tak proč se trápíš? Pro ní. Pro zelenou. Nesnese meluzín. A proč pak ji nevezmeš k lidem, aby se zahřála? Vy jste dobrá, a co Košťálka? Promiňte, paní. Lidé jsou někdy divní, nerozuměli by tomu, že je zelená. A Černá Matka Boží? Nebo v ní nevěříš? Co to říkáte, paní? Já jí nosím kytičky, vím, které má ráda. Tak vstávej, Františko, a pospěš na raní. Jdi, ať nezaspíš. Bohoslužba začne za chvíli. Bohoslužba začne za chvíli? Za chvíli. Fuj. To byl sen. Zelená ďáblice. Páže, zvlčí kramí, odkud vodí nutneš z ďáblovy jeskyně. Počkej. Však já tě čapnu přímo v doupěti. Elend, to bude svatá aliance, to bude něco, kde pak sny nelžou moje. Svatá ruko, ať tě důstojně zastoupím na této bezbožné zemi. Ať ji chytnu pod krchem. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta. Černá Matko Boží, ty víš, za koho tě prosím. Ochraňuj. Královno, Matko milosrdenství, ať má lidskou tvář. Obrať k nám své milosrdné oči. Ona má tak divnou barvu. Bojím se o ní. Přívětivá, milosrdná, přesladká Pano Maria. Dám ti svůj prstýnek po mamince. Nic jiného nemám. Vstávejte, teď není čas na spaní. Dneska to jsou moresy, co pak je konec světa. Něco lepšího, něco mnohem lepšího. Mám ji, já ji mám. Máte koho, dejte mi pokoj a nechte mě spát. Zelenou ďáblici, to bude pozdvížení. Chytla se mi těma dle rukava do nůše.
zelenou ďáblici vnuši. Ženská, vy musíte mít strašný sny. No, žádný sny. To bude po zdvížení, zamkla se mi do komory. Je to ona, ta z kostela, celá je zelená. Počkejte. Musíme budit lidi, ať se na petelnici podívají. A ta holka, ta Františka, to je chybí jenom koště. Počkejte, sousedko! Vy jste říkala, že... A je to jisté? Jakože je pán Bůh nade mnou. Ale to znamená, že s tou sochou... Jste měl pravdu. Je od ďábla. No to, to je ohromné. Neříkal jsem to. Mám je vrstí. Mám je. Hromový kámen k tomu. Cože? Ženská, nestržujte to a rychle do díla. Sežeňte lidi, skočte za rychtářem a taky musíme najít tu holku. A hlavně, musíme odstranit tu odpornou pohanskou modlu. No, svatá aliance. Zvláštní jsem. Zvláštní. Valentíne, zelená. Můj prstýnek. To nebyl sen. Jsem s ní. Co? Její máte. Sousedé! Máme démona. Vzpůrného ducha, jehož zlá moc ničila vaši úrodu. Je u mě zamčená. Zelená ďáblice! Komože! Můj níst, to na váš dobytek! Její odporná kouzla, její černá magie, kterou provozovala s obecním sirotkem, řečeným Františka! Ona! Ona je s ní spolčená! U pána! Ano, ano! Tato kouzla, která tajně provozovala před pohanskou modlou, podvodně vystavenou na oltáři našeho znesvěceného domu božího! A tak řečený hromový kámen! Rouhání! Svatokrádež! A kde máš důkaz? Je důkaz! Správně! Nesplatný důkaz a ten my máme! Máme ho! Ticho! Ticho! Milá vdovo Košťálová, s pomocí boží přiveďte ji. Tady, to je ona. Luciferka celá je zelená, satana špekla osobně. To není možné. Sama nevědo. Vlastně ta ženská? Sama nevědo. Kde máte toho zeleného démona? To má být tohle dítě. Sama je červená. To jsou povedené žerty, co jsou sedé. Blážníte, ženská? Máte rozum? Co je tohle to za teatru? Dělenské mámení, teď byla celá zelená. Vydají fantas. Na hranici s ní. Opalte jí! Opalte jí! Počkejte, já vám to vysvětlím. Mějte rozum. No tu bábu už nechci ani vidět, to jsem si dal. Ten černý kámen? Teď anebo nikdy. Jsi to vážně ty? Ty nejsi ani trochu zelená. A jak já ti teď budu říkat? Musíme poděkovat Černé Matce Boží, to všechno ona. Kam zmizela?
nechci do pekla, ne! Ne, ne. Já se polepším. Nebojte se, teta, to jsem já. Teď to přijde peklo, kotel vařící smůla. Svatý Paskal, teď já už ani škytat nemůžu. Já taky ne. Že já vím, že ty mě nemůžeš odpustit. Já jsem chtěla upálit dítě. Tiše, ať vás neslyší. Vstávejte, teta, to jsme my. Jezusko, to je Maria Páno. To není peklo. Děťátka moje, pojďte ke mně. Zavedeme vás do kostela, tam se vám nic nestane. Do kostela? Místo do pekla, do kostela. Ano. Já jsem to za stvoření. Stará, pitvá, pověrčivá máma. Vyprávět já jsem nový člověk, já se chci vyspovídat, ale ze všeho, kdy, pro Krista, pána, co se mu to stalo, Valoune? Černá matka potrestala zloděje. No ale přece mu neusekneme ruce. Třeba ani nechtěl krást. No. Třeba si chtěl vzít míru na novou sochu. Ale co počít, za chvíli začnou chodit lidi. Spasiteli, Matko Boží, díky, díky, díky. Korunku z ryzího zlata, to byla hrůza. Blankitné roucho, perly, plášť, 10 zlatých. Smaragdy s rubínovými poupátky, úhrnem 500 zlatých. Ne. Ta socha bude to přísahám. Přísahám. Zatímco vy jste chtěli obvinit hned 2 nevinné duše, shlédla milosrdná Matka Boží na své děti, protože ona v nouzi nikoho neopouští. Vytrestala hříšníky, vyděsila jednoho zloděje a rouhače, ale nabízí mu možnost pokání a napravila jedno nevrlé a závistivé srdce. Nyní jděte domů a přemýšlejte o tom. A až se shledáme na svátek očištění Panny Marie, chci před sebou vidět jen upřímné, vpravdě spravedlivé a pokorné lidi. A Františka? Kde pak je Františka? Mlč, nepovídej nikomu, že zlaté podláčí přináší štěstí do domu. V pichlavém chomáči štěstí do domu. To je zlatá metla. To je ten zázračný bodlák. Bodlák, Valentínek, papat. Ty umíš mluvit, ale
ale Valentínek neumí doopravdy papat. To je jenom jako. Valentíne. Tak jako zlatá včela med, čekej své spasení, až oslík spase zlatý květ. Hned se svět promění, až spase zlatý květ.